smysl, tak pokud bych měl hodnotit dnešní zápas jedním slovem, tak by to byla asi nejednoznačnost. Co říkáte vy na vývoj dnešního zápasu? Tak já nevím, no, tam jsme byli půlku zápasu lepší, rozhodně si myslím, měli jsme tam přesilovku 5 minut, vedeme 2-0, prostě a nakonec prohrajeme 4-3 po nájezdech, no. Měli jsme tam dát v té první půlce zápasu 3-4 góly, víc 4-0, to už bychom třeba uhráli, no. Prostě bohužel, musíme se poučit do dalšího zápasu a už zabodovat. Jak moc tady mrzí ta ztráta vedení proti Vítkovicím, kterým se u vás nedařilo v předchozích zápasech? No tak mrzí to jedno, jestli to jsou Vítkovice, Sparta nebo kdokoliv, tady ty zápasy, prostě my jsme to měli ve svých rukách, vedeme 2-0, je tam přesilovka 5 minut, bohužel, no, prostě tohle musíme zvládat. A snad příště, když to bude takhle, tak to urvem, no, musíme prostě hrát líp. Dlouho to vypadalo, že ten váš gol na třeba bude vítězný, tak popište ho. No tak já jsem dvě střídání předtím měl podobnou šanci, taky z pravé strany jsem jel, střílel jsem backendem vedle brány, na střídačce jsem si uvědomil, že jsem se tam mohl natlačit a najednou se mi naskytla stejná šance, i když jsem mohl střílet, ale bolí mě ještě zápěstí ze zápasu z Boleslaví, tak to prostě takhle vyšlo a jsem rád, aspoň že jsem dal ten gol, ale bylo by to lepší, kdyby jsme vyhráli samozřejmě. Dobře, tak jo, děkuji vám. Já taky děkuji. Děkuji, já navážu na ten gol. Máš 97, to byl takový McDavidovský, bych řekl. To jsi s ní zahrál? No, ta 97, já ji mám, protože když jsem byl první rok v Ústí, tak mi ji tam přidělili a mně se s tím číslem strašně dařilo, tak jsem se ho prostě letos vzal a no, že to bylo jak McDavid, to nevím, no, ten je asi trošku jinde, ale aspoň trošku se to podobalo. Co se pak stalo na tom hřišti, protože ty jsi to zmínil, to byl zápas, který mohl být hotový za půlku, ale pak jste jim dali trošku čuknout a oni to ve finále využili. Já nevím, mně to přijde, jako, že dneska jsme hráli, jako když jsme byli, jak jsme měli nevyrovnaný výkony, asi já nevím, 5 zápasů zpátky, když jsme měli ještě jiného trenéra. Prostě nevím, vrátili jsme to do starých kolejích, nevím vůbec proč, protože si myslím, že jsme teďka ty poslední zápasy, když ten minulý zápas v pátek s těma Budějovicima taky nebyl úplně jako optimální, ale dotáhli jsme aspoň do vítězního konce, nevím, vůbec nevím, prostě musíme se každý zamyslet a každý hrát tak, aby byl co nejlepší pro tým. To, že nedáváš goly nebo to se nedaří, tak ale můžeš prostě blokovat, bránit a to můžeš každý zápas. Ne? Na druhou stranu je třeba, když jsou takhle ty zápasy těsný nebo nevýhodou to, že je tady jenom 1000 lidí, že by vás třeba v závěru, kdy se brání za každou cenu, aby člověk udržel ten výsledek, třeba, že by vás víc vybičovali, že by, nebo si to na to žádný vliv nemá? Já nevím, jako to prostě tohle musíme zvládat, jako i kdyby tady nebyl žádný divák, tohle prostě musíme zvládat, samozřejmě. Hraje se jinak, když je tady 5000, 6000 lidí, než když tady je tisícovka, jo. Ale aspoň, že tady je ta tisícovka, ale my to by nemělo mít vliv na náš výkon. My prostě jsme to měli jasně v našich rukách a vedeme 2-0, prostě nevím. Jak vnímáš tu svoji pozici pod trenérem Růžičkou? No, tak hraju víc. On je velký profesionál, jako mě to pod ním hodně baví. Jo, prostě to je trenér, který tím hokejem žije a prostě jsem za to strašně rád, ale tím nechci říkat jako něco na pana Orsága, jo, nebo to prostě, ale jsem rád, že tady pan Růžička je. Co po tobě třeba chce, protože samozřejmě ty seš typ hráče, který se nebojí něco vymyslet, být drzej. No tak jasný, tak něco dopředu taky musím udělat, ale hlavně hraju ve čtvrtý lajně a my tam jsme o to, aby jsme nedostávali goly, bránili a prostě udělali pásmo a tak prostě jsem ve čtvrtý léně, tak hraju tak prostě co nejlíp, jak umím. Prostě bráním, snažím se bránit, i když to nikdy nebyla moje silná stránka, ale prostě snažím se co je v mých silách, abych pomohl tomu týmu co nejvíc. Jinak dneska gratulace k 21. Asi by to byl hezký dárek, kdyby to byl vítězný gol. To je trošku, už tomu byl blízko. No samozřejmě, nevím, no, jako jsem rád, že jsem dal góla, ale je to daleko, jak bych to řekl, je to prostě daleko horší, než kdyby to byl vítězný gol, nebo kdyby to nebyl vítězný gol, ale kdyby jsme prostě vyhráli. A jenom víkend za 4 body teda, 3+1, takže jak to hodnotíš? Mohlo být 6. Ale v tabulce si pomáháte, už se díváte venč, nebo furt radši se díváte na Kladno, nebo?
Tak já nevím, jako každý jako chce hrát nahoře, chce být co nejlepší a samozřejmě nesmíme se dostat dolů, to je jasný, ale pro nás má být cíl jako hrát nahoře, proto jako to musí každý chtít hrát nahoře, prostě jako když to přeženu, tak já chci prostě vyhrát titul, že jo, to by měl mít prostě každý. I když si teďka někdo bude klepat na čelo, že jsem blázen nebo to, ale prostě chci vyhrát jako titul.